Číselný obor 0 až 100 stran 14, cvičení 1. Matýsek mi zde něco chce důležitého říct o hodinách, tak já se podívám na jeho kouzelnou tabuli. Tak, co tady je? Má tady ciferník, na kterém je přesně 7 hodin. Je celá. Co se bude dít dál? Tak. Vypadá to, že se pohnula velká ručička, minutová ručička, která počítá minuty. Jedna minuta, když poposkočí od čárky k čárce. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jak minuty ubíhají, to můžeme sledovat na digitálních hodinách. Tady se to mění. 11, 12, 13, 14, 15. Velká ručička je na trojce, to říkáme, že ukazuje na čtvrt. Čili na těchto hodinách je čtvrt na 8. Velká ručička uběhla 15 minut po 7 hodině. Necháme běžet dál a já si to zastavím na půl. Kde pak to mám zastavit? Tady na šestce. Takže teď je půl 8. Velká ručička napočítala 30 minut, 7 hodin, 30 minut. Jdeme nechat velkou ručičku pracovat dál. Poposkakuje po minutách a já ji zastavím zde na 3 čtvrtě. Napočítala 45 minut od začátku této hodiny. 7 hodin, 45 minut, 3 čtvrtě, na 8. Vidíte, velká ručička se blíží k osmičce. Brzy uběhne celá jedna hodina. Tak necháme běžet ručičku dál a uzavře se kruh. Celá jedna hodina. Teď to spočítáme po pěti. No a co? Co tady bude? Aha, 1 hodina má 60 minut. Takže si to ještě jednou přepočítáme. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Je to tak. Takže když velká ručička oběhne jednou dokola, je to jedna hodina a ta má 60 minut. Fajn. A já tady vidím ještě něco na kouzelné. Tabuli. Tak si to pustíme také. Tady vidím, že je 000. Je půlnoc. Co se bude dít dál? Tak uvidíme. A! Velká ručička se rozběhla trošku rychleji, abychom viděli, jak se také pohybuje malá ručička. Čili, když ji velká ručička oběhne jednou dokola, tak malá ručička se pohne. Od čísla k číslu. Čili teď je jedna hodina v noci. Dvě hodiny, tři hodiny, čtyři hodiny, pět, šest hodin, možná, že v tuto dobu už někdo vstává. Sedm hodin určitě, v osm hodin už jste ve škole. Devět hodin, deset hodin, to máme svačinu. 11 hodin, 12 hodin, to je poledne. No, ale to nekončí den v poledne. Den pokračuje, ale hodiny mají jenom 12 čísel. Odpoledne, 1 hodina odpoledne je 13 hodin. 14, 15, 16, tady možná končí někomu družina, začínají kroužky, 17, 18, 18 hodin byste měli večeřet. 19, 20 jste uložení ke spánku. 21, 22 už spíte. Tak a bude znova půlnoc. Čili jeden den má 24 hodin a velká ručička 24 krát oběhne celý ciferník a malá ručička to oběhne celé dvakrát. 12 a potom dalších 12. Takže jsme si ukázali, jak se počítají minuty a potom hodiny. Zapamatujeme si, že jedna hodina má 60 minut, jeden den má 24 hodin.